Takže dobré ráno. Já jsem myslel na to ráno, paní poslankyně. Já bych vás chtěl oslovit, že jste tady jediná za Piráty. A já jsem byl ráno na Karlštejne. Ještě jeden pán je tam. A váš kolega zase tady dělal skandál, že jsem tady není. Víte, ten Karlštejn, my jsme začali rekonstruovat. Tak jak jsme zrekonstruovali muzeum a státní operu a invalidovnu a císařské lázně. A vy jste ráno říkali, že tady mám být. A proč? No protože jste mi poslali 21 interpelací s jednou otázkou. 21 interpelací Piráti a tady daňoví poplatníci, dobře poslouchejte teďka. 21 Pirátů mi napsalo dotaz, přijdete někdy? A to je interpelace. A já jsem na to odpověděl, mohu vám k tomu sdělit, že v roce 2020 na interpelacích se určitě potkáme, tak jsme se potkali teďka. Takže já bych chtěl jenom říct, že písemní interpelace, absolutní nesmysl. Vy z toho tady děláte show, já jsem to užitečně strávil, protože ten Karlštejn, vy ho budete otvírat, váš premiér Bartoš a DPH z příjmu Ferjenčík, ministr financí, 2022 si tam střihnete pásku. Ale všichni si vzpomenou, že to byl Babiš, který dal ty peníze na Národní muzeum, státní operu, invalidovnu, císařské lázně, ČVUT a tak dále. A další interpelace, aby to všichni věděli, je, že ptá se mě pan Michálek, jaký máte program? To je interpelace, prosím vás, poslouchejte dobře. Jaký máte program? A já mu píšu, mohu vám sdělit, že pracuji od rána do večera, takže já vstanu o 4:30, umiju se, potom cvičím od 6:30, 6:30 jedu do práce, 7:00 jsem v práci, makám 18:00, řeším koronavir od rána do večera teďka. Takže to jsou ty vaše interpelace, z toho vy děláte skandál. Tady pan poslanec Michálek říká, že Havlíček má být premiér, řekl fajn, já s tím problém nemám. Takže já len chci vysvětlit lidem, když vy mě napadáte, že nechodím do práce, ty písemní interpelace, já jsem vám odpověděl, ale jen chci vědět, aby všichni lidi věděli, že na co se mě ptáte, kdy přijdu. A když chcete se mnou mluvit, tak přijďte. Já vám dám mobil, Bartoš ho má, teďka mi píše, aby jsme se setkali s Nacherem na to exekuce. Já s tím problém nemám. Takže prosím vás, jako já bych byl velice rád, pozdravujte vaše kolegy, 21 interpelací, přijdete někdy do práce, já chodím do práce od rána do večera. To vy ještě spíte všichni, jo? Takže buďte tak hodná, pozdravujte kolegy. A už skutečně já nebudu chodit na ty písemné interpelace, už jsem na to jasně řekl. Já vám navrhuji, přesuňme písemné interpelace na odpoledne, abych nemusel ztrácet tady 2 hodiny času. Víte, kolik je to 2 hodiny času? Pro mě to je 8 schůzek. A udělejme interpelace na premiéra 14:30, 16 plus 30 minut, takže 14:30 a 30 minut vám budu odpovídat, že jestli přijdu, no tak jsem tady, chodím, teďka si dám záležet, mě to baví, ty ústní interpelace, takže vy tady děláte show, že jsem nebyl v práci, já jsem byl v práci. A já za sebou i zanechám věci a když budete ve vládě, tak budete stříhat ty pásky v rámci Národní jezdečního plánu. To, na co se mě ptáte, už jsme přece vám na to odpověděli, jo? A ty slevy pro ty důchodci, samozřejmě bychom rádi to dali pro všechny, ale já vám to tady můžu znovu přečíst, vy to dobře víte, jo? Takže je úplně jasné, že vy potřebujete ty interpelace, abyste se mohli zviditelňovat, ale přijďte si normálně popovídat. Zeptejte se, paní Kovářová udělala super show, ne, zavolala Českou televizi, nevím, jak to dělá, nafilmovala, přišla s takovou maketou mateřské školky za mnou na úřad, nafotila se, dělá tu krajskou kampaň, no, a byla i v televizi, tak přijďte i vy, možná Česká televize, ona to umí dobře, zeptejte se, jak to dělá s tou Českou televizí, dokonce to vysílala i ta Friedrichová. To víte, co to je ta Antibabiš 168, tam to byl a v týden policice zobojila. Ještě potom nás Česká televize tajně nahrála, jak jsem se bavil se Schillerovou. Jo. Takže já říkám, já vás rád uvítám. Já vás považuji za seriózní poslankyni, vystupujete velice slušně a rád to s vámi proberu, určitě i sociálu se domluvíme. A vy dobře víte, že tu průkazku máme problém v rámci Evropské unie. Ano, že by to bylo v rozporu s právem Evropské unie. Není to tak. No dobře, tak přijďte se za mnou podívat teda na vládu.
Jo? Ne tady, pojďte. Pane předsedo, vyčerpal jste čas na odpověď na tu otázku.